Kdo jsme byli, když... Co? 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 Máme zase vzpomínky nikoho jiného, zcela jistě. Jo! Čus, dámy a pane, vítejte u dalšího partu The Evil Within. Nepravděpodobně posledního partu. Tak už to říkám poslední dva díly. Tentokrát to říkám ale naopak. Zapomeňte na to. Vyšetřovatel PHI. Víte, proč tu jste? Bla, bla, bla. Nevím, proč u sebe. Sakra, jsem ho chtěl posunout dolů a nikdy mi to nejde. Ruvik? Čat Ruvik může i sem? To je moje safe zóna. To je můj domeček, kam se nesmí. Tak jdeme se podívat, co se děje. Aha, to je jenom Leslie, to je v pohodě. To už víme, že tomu šibe. To je normálka už. Je, Leslie. Ty jsi zpamatoval. To asi těžko. To je úplný magor, ten kluk. Ty vado. To jsem zvědavý, jak on nám nakonec teda pomůže. Na konci celé hry. To bude nějaká jedna velká náhoda. On nějak kýchne a všechno zachrání. Protože to není možný, aby takovýhle člověk, který totálně pomatenej, nás nějakým způsobem zachránil, úmyslně. To je blbost, ne? Show me what you got, Leslie. Jsme nějaký prádelně, nebo co? To víc z toho teče, že? Leslie, co tady děláme? Proč jsi mě přivedl zrovna sem? No, to bych taky rád věděl. No Petře, kdyby si utíkal, třeba, tak bys ho dohonil. A ne, ty musíš dělat borce, jo. Jako velký taťka tady, jde na Leslieho. Tady v okolí koukám, že vůbec nic není, takže to ani nemusím prohledávat. Ty vody je ten kluk tak rychlej, když chodí skoro po čtyřech. Co když si tam třeba portnul, já nevím běhat, já jsem Petr. Neboj se, já tam nějak dojdu. What? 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 Ty není Heidi! Ty není Heidi! Ještě aby Petr neumí běhat, ale že mě začne ještě štvát ten shift? Jako vážně, klávesová zkratka? K čemu tady ta věc je? Řekněte mi nikdo, prosím, k čemu tady ta věc je? Proč nikdo nastavil, že pětkrát zmáčnete shift a objeví se tady to upozornění? Proč? Proč? To nejzbytečnější věc ve Windows, to může existovat. Dobrá, už jsem to opravil, juchu. Teďka si můžu shift mačkat jak chci. Juchu. Hele, ale Leslie, chápeš, že to ovlivňuješ taky ty? No. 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 A tohle to by se nám mohlo stát už milionkrát, takže opět přežijeme. V pohodě. To mě zajímalo, jestli za tohle může Leslie, že nějak skolaboval zase, anebo jestli to Ruvik přivolal. Nejspíš obojí. Yes! Už jsme tady! Konečně! Just like Joseph said. Co říkal Joseph? Už se nespomínám. No to je jedno, každopádně už jsme konečně u tady toho blázince. Tam, kde jsme začali, odkud jsme celou dobu utíkali, tak se tam konečně vracíme. Tyjo, trošku se to tady změnilo. Znáte to, jak opustíte nějakou vesnici a pak potom se tam vrátíte po nějaký hrozně dlouhé době? No, tak taky ale deja vu a tady úplně nemám. Vypadá to tady úplně jinak. Asi to bude trošku souviset s tím zemětřesením, co tady bylo. Lehoučkým. Aspoň tady budu mít nový krásný Grand Canyon. To je krásná, taky ta skály. Tohle bude brzo nejnavštěvovanější místo na celém světě. Turistická zóna, takzvaně. Ty bro, tady ty mrtvoly. Když si to vezmete, že já jsem tady ten lesplay začal před rokem, tak jsou tady ty mrtvoly v podstatě jako pro náš čas rok. Ty musíš smrdět teda, ty budou úplně plný červů. Je potřeba ještě brát mozkovny vůbec? Teď za chvilku
za chvilku, to je možná poslední kapitola toto. Takže nás... Možná, že už toho moc nestíneme upgradit. Tak co se to tady děje, pánové? Detektiv Petr to jde vyšetřit. Nějaká speciální laborka za skladem, že by? Tady to ale jsou takový ty naše dveře, kudy vždycky se dostáváme do toho našeho podsvětí. No, ne, jsou trošičku jiný. Ale jen trošku. Zase jdeme někam strašně hluboko. Yeah! To je v této hře tak nějak pořád do kolečka. Dostanete se na povrch, tak jenom a zase zpátky. No ne, světlo ne. Jenom já jsem to pravděpodobně střihnul, protože tady ty pasáže prostě většinou každý přeskakuje, tak já vám jenom v rychlosti řeknu, co tam bylo. Prostě týpek byl operovaný, jo, a popisuje to jako jednu velkou knížku a zážitek, jak cítil každý skalpel v jeho nervu a jak se to maso odchlipovalo od kosti. No, já nechci být nechutnej, jo, jenom vám to v rychlosti popisuju, co se tam jako tak nějak jako dělo. Mám jít dolů? Nebudem se zdržovat. Já bych tam šel normálně prohledat, ale nechci se zbytečně zdržovat. Hele, tady tudy jsme přece utíkali od toho řezníka, vzpomínáte? Běží za náma týpek s motorovkou! Cože?! Jako bejt upír, tak se mi to líbí, ale bohužel jsme jenom detektiv. Vy jste dostal čouda jak svině. Tady tudy jsme utíkali. No jasně. I remember. Čus, Leslie. Oh jo. Jen se zmiz. To je furt dokola. Už mě to nějak nepřekvapuje. Ale kam teda běžíme? Já jsem původně myslel, že se dostaneme právě tady do té nemocnice. Tam se tak jako všichni sejdeme, poklepeme si na ramínko, zajdeme na pivku a pokecáme o tom, jaká to byla sranda. Na co jsou tady ty zamky dva? Tak jdeme zase do obřího mrazáku. Prostě nějaká speciální laborka, ve který si tady ten... Jak jsme tak pochopili, Rubik byl taky vědec. Takže pravděpodobně ty experimenty si tady dělal Rubik. Ten jeho kámoš ho potom podělal. Já se vůbec nedivím Rubikovi, že je takhle naštvaný. Jako jo, může se zase za to sám, protože potom dělal pěkný nepříjemnosti, jo, ale zase na druhou stranu byl to jeho výzkum. Já bych jako taky nadával, kdyby mi někdo podělal výzkum celoživotní. Tak jaký dveře? Zkusíme se podívat ještě do těch dozadu. Dobře, tady to určitě budou pokračovat, protože tady je výtah. Tak se jenom podíváme, co tady je. Tak jedeme, bejku. Mě fakt zajímá, jak tady to celý skončí, jestli se opravdu probereme na nějakým lehátku, nebo umřeme, nebo jestli všichni vyvraždíme, nebo celý to tady skolabuje. Fakt mě zajímá ten konec tady té hře. Když jsem tady tu sérii začínal, tak mě vůbec nenapadlo, že to bude takhle komplikovaný. Ale vůbec. Byli jsme venku a tak jdeme zase dolů. Jupi, další část mapy, kterou v životě nevyužijeme. Juchu. Tak zase zpátky nahoru do světlo. Myslíte, že kdybych zkusil Leslieho střelit, že by se něco stalo? Asi by mě ani nenechali. Leslie. Co se ten kluk o sobě jako myslí? My mu jdeme pomoct a on nás úplně ignoruje. Že jdeme do nějakého kostela, pomodlit se, jdeme poděkovat Bohu za tento krásný déšť. Hele, checkpoint. To vždycky znamená něco, hele, tady si to dokonce můžu savenout. No nazdar. Hele, já si to uložím.
Tak jo. Tohle to vypadá na final bossa. Vždycky to bývá takhle v těch dlouhých uličkách. Nemůžu si přivolat výtah? Jako proč? Ne, tam já se koukat nechci. Taky ne. Vypadá to, že je za tady těma dveřmi. Takže zkusíme. Je to on? That's supposed to mean. You'll see. Vyhni se Rovíkovému oku. Když jakmile na nás Rovík bude moc koukat, tak musíme se koukat jenom. To je stejný jako když jste na nějaký party a tam jsou takový ty parchanti. Vždycky ty skinheadi a prostě na co mych vole! Nesmíte se vůbec na ně podívat. Hele, já ho asi úplně nechci zapálit. Smažu sebe. Rest in peace. To je dobrý, že jsem ty dveře typnul hnedka na poprvé. Nicely done. Takže co teďka? Jdeme ven? Když neděje se své borce, Petře. Ajaj. Náckové s bouchačkama. Jo, aha. To jsme měli na začátku! O, oh, pěkně! Petře, you had one job. Neměl ses tam vůbec koukat. Co? To je! Když jsme ho už zapálili, už jsme měli hotový celý job. A teďka jsme v jeho mysli? To snad není možný. Teď tady nemáme snad ani šanci, ne? Přežít. Když on se tady může dělat absolutně cokoliv, co chce. Já mám pocit, že mám střelit do oka. Bam, bam. A nic se neděje. Na zem, na zem, na zem. Troubové. Zapálit? Špekouny zapálit? Jej. Taky na zem. Tak, správně. Zapálíme taky? Ne, ne, ne. Tady to bude úplně easy business. Ale já si myslím, že za chvilku na nás pošlo nějaký zajímavější lidi. Jak kdyby uklouz po másle. A tak na Rovíka už víme, jak to udělat. Čat revolveris. Tady počat magnum, pardon. Kde jsi ty frajere? Bam! Já jsem se netrefil! S jedinou kulkou, co mám? To jo, kdyby byl Jack Sparrow, tak jsem pěkně namidlený. Na zem, ty špeku! Hele, podívej, dort je na zemi! Je. Počkat, ne, počkat, ještě jednou. Dobré. Tak, pojď, ne, přebíjej, Petře, ty jsi úplný mental! Jak se ten vždycky natáhne? Aha, já nemám zápalky, tak v tom je ten problém. To je mohl být trošku jako velký problém. Tak počkejte, to chce lepší kalibr. Dámy a páni, seznamte se s mojí sniperkou. Bam! Co? Co máš pod tu kapucí, když ne hlavu?
Tak, Krovík taky zemřel. Nesli dan. A potřebuju náboje a zápalky. Náboje a zápalky, prosím. What's up, nigga? Ha, to se dobře prolítla. Ha, skupina boostů. Tak tohle. Nailed it, total. Je, tak to bylo skvělý. Cože? Ne. Kde vzal to RPGčko? Zrovna on. To si děláš srandu, ne? Teďka potřebuji. Teďka sakra hodně potřebuji tu sniperku. Jeden náboj, no to je teda radost. Ještě že tak levej. Hele, troubo. Chytej ty matláky. Uí. A jo, hele. Už mám motorovku, no, to jsme si pomohli. To jsme si pomohli. Výborně. Ty vole. Rychle, co na ně bude fungovat? Počat, potácej si slepice, chce šipku, mám pocit. Ne, stůj ty troubo. Cože? Já už myslím, že to je dobrý. Easy. Ne, ty špeku, ne, Petře, běh, kamo, to ne, teďka ne, pro, co děláš? Dobrý. No nevypadá to, že by mu to něco dělalo. Co mám ještě za zbraně? Prokopnice. Pojď mi, ty jsi jediná moje naděje. A konečně. A žádný mozkovny? Žádná odměna za to? Já si myslím. Juchu. Tak to je všechno? To je všechno, co máš, Rubiku? Vyplacal jsem sice skoro všechny náboje, ale easy business, kamaráde. Aha, to je další wave, jako jo. No to snad ne. Teď já nemám náboje. Co jako tady mám dělat? Ale já nemám sniperku! Počkat, náboje do sniperky. No. Ty jsi taky, co jsi toho potřeba? Počkej, tady si dřepni si, tady to seber, vem si sniperku, no, šipkula. Tak pojď mi. Kde jsou ti tragédii? No ale vážně, kde jsou? Co? Je tamhle! Já! Ne, já tady neumřu. No vlastně, stejně jsem právě dostal checkpoint, takže easy business, ale stejně, healnu se, aby se neřeklo. Co? A teďka mi tam vybouchne. Tak, moje jediný dva náboje, co jsem do sniperky měl, jsou v tahu. Good job me. Takže co teď? No jasně, vylez za nima. Cože? Ty ještě žiješ? Na zem! Mám zápalky? Nemám zápalky. Takže ti to... Tak tohle jsem si dal teda teďka úplně neskutečně. Good. To bylo jako nějaký ale moc easy tady to, ne? Jako oproti tamtý vlně? Jako really? Co tohle to jako mělo být? Takový mávání kapesničkem na rozloučenou úplně. Nic moc. Tak no tak, Rovíku. Ukaž, co máš, nějaký pořádný eso chci vidět. Tady to nebylo nic. Chceš mi říct, že já tam skočil takový vždycky pár metrů, ty uděláš kotou, skoro se většinou rozsekáš. Ale tady to, skočíš na rail a potom dolů, bez kotoulu?
What? Petře, tyjo, nehraj si jako tady na nějakou stočinku, že neumíš vůbec nic? Jo, tohle to jako většina lidí ani jako neumí. Ale vysavač, už zase. No to snad ne, ty tady se budou projíždět všude. Třeba nechápu, proč se na ně nemůžu stoupnout a jezdit na nich. Takhle jsi na nich stál a oni by jezdili, by to bylo úplně nejvíc easy. Jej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 
Vedle. Málo jste mi věřili, je to vaše vina. Co? To ne, počkej. Já se tady ještě naberu věci. To je jako labirint. Já si vybírám cestičky, kudy půjdu. Nebo ne? To je jaký hrozně podezřelý tohle. Proč bych mohl obejít ten mříže? Proč bych to mohl obcházet? Mně vůbec nedává smysl. Já tam budu něco jako zavírat, nebo co? Nebo budu na ně... Počkat. Můžu to zase zavřít? Třeba tím bude někdo probíhat a já ho takhle propíchnu. To je mohlo být good. Tak, věříte mi? Já jsem dneska úplně mrdej! Příště to vyjde, příště to určitě defuzneme. Jo? Teď dřív jenom takhle šlo? Posledních pár partů jsem to úplně zvládal. Úplně dobře! Ne, to je Mr. Trezor. To je Mr. Trezor, no to já poznávám tohle. Dva? Co? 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 Ne! Ne. Ty jeden špekůne. Pam. Počkat, co? Co? To nemůžete! No ještě jste takhle vysnul kladivem. Ty ale oni si tady můžou předělávat tady ty vostny, jo? Že to najednou můžou uzavřít. To snad ne. Jak já mám zlikvidovat? Počkejte, to zkusím, jestli to bude fungovat, jo? No, dobré, teďka to bylo načasovaný sice... Je! Vysavač! Dobře na toho druhýho. A vidíte, nezabralo to, takže... Jak já se ho mám sakra zbavit? Prostě nech budu kropit, dokud budu moct. Ajaj! Ne, těma bramborama, ne! Těm jsme se už všichni prošli. Oh shit, no tak teďka totálně umřu. No to je jasný. Jejda. Hehe, troubo. No, oběhněte to. Já totiž určitě tady na vás budu celou dobu čekat a v žádném případě si to neotevřu. Jo. Jako trapný. Trapný. Vrátili! Vy jste celou dobu tady! Tady máte pár bročků na cestu. To šlape. Proč ty se na sebrat skok? Proč? Kutíky, hele. No tak to si děláš srandu, 4 miny na jednou? Really? Oni se určitě doběhnou, no už je tady. Už je mlátí bramborama. Ne! Ale mě nic nedělá, to je k ničemu. Fuck! Co? Co uděláte teď, troubové? Teďka vám ukážu. Jdeš na nějaký náboje, samozřejmě. Tak. Ne, já střílím do stropu určitě. Jak je to buglí a já jsem mimo mapu. Já jsem možná úplně mimo mapu. Ne. Já jsem se dostal mimo mapu úplně! No jak se dostanu teďka zpátky? To je v háji! Jak se mi tohle to mohlo povést? Já jsem tady na ty věci fakt expert. Já uteču. A proč uteču mimo mapu? Hele, podívejte. Ajaj. To jsem asi dělat neměl. Myslíte, že umřu? Jako každá mapa by měla mít svůj softbox, takže... On udělal to toul! Co? Takže já jsem teďka úplně mimo mapu.
kvůli tomu, že Petr udělal kotoul a tím pádem neumřel. Co? Co? Cože? Auto uložení, ještě že ho tady mám. Sorry dámy a pánové, nedalo se nic dělat, já jsem tu hru prostě bugnul. Ach jo. Ne, počkat, počkat, ne tady zapáčku ty blbečku, ježiši! Než mě zase ty hosty prohodí mapu. Fuh. Tak už zdechni! Tohle bude na celý život. Tak umřeš už? No hurá! Jeden je dole, doufáme, že se neoživí. Počkat, cože? Voda? Voda? Kde se tady vzala voda? Krucinál, to není dobrý. To vůbec není dobrý, to fakt není dobrý. To je fakt zlý. To je špatný. Not good. Počkat, jo. Až vleze do vody. Já mu dám šokenzí. Co to tady je? Mozkovny? Ajaj. Ajaj. No, no, buldozer. No, spamatuj se Petře a běž. Běž. Kula? A teď šok! A nic jo, jako to se nedělá. Úplně v pohodě, vůbec mu to nevadí. Kurilu. Co mám teďka s tebou dělat, kamaráde? Oh, finally! Já to udělal! No hurá, hip hip hurej! Good. Nemám žádný náboje. Jsem úplně bez nábojů, total. Třeba budu dělat úplně tam na konci. Úplně u toho final bosse, co tam, já tam neudělám nic, já tam nemám šanci nic udělat, to je bez šance, ale už víme, jak to tam vypadá, je to tam velký, máme. To nás jako sežral nebo co, že jsou tady všude střeva? Rubik. Čus. Protože jsme v tvojí hlavě. Vyhni se jeho oku. Aha. Je to se mi líbí, takováhle minihra v podstatě v tom, se takhle vyhýbám těm očkům. La da do do, la do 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 do. No tak Petře, prosím tě, vozíček, to je takový průšvih? Je. Počkat. Zvládneme. Ne, tady už ne, musím se tady schovat. Ha, troubové. Taky by mě zajímalo, co se stane, když mě to oko náhodou uvidí. Ale pravděpodobně umřu. No, hele, oko, to mě nikdy nedostihne. Ale jakmile se je tam nějaká nástražná mina, která pípá, jo, tak to je sakra průšvih. Ho. Tohle neobejdu, já Petra znám. Cože? Jak se to stalo? Jak se to mohlo povést? What? Ne, utíkej Petře, utíkej, ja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 j
Není možné. Na poprvé? Na poprvé? Bravo! No a co teďka? Už jsme zase jako před tím blázincem. Proč se nám to takhle pořád cvičuje? Mně se to jako líbilo, kde jsem byl. Bylo dobrý. Takový tematický. Tyhle! Tak občas musíte si pořádně kýchnout. Jinak to nezabere. Hele, další. Save to, juchu. Tak se jde podepsat ďáblu. Jej. Zlou vnitř. Bombastik. Tak, dámy a pánové. Počkat, proč se nemůžu vsáknout teďka do zrcadla, abych se mohl upgradit přece.
Já bych se mohl upgradit. Tady zrcadlo. Nefunkční. Co jsem komu udělal, tyjo, že už mě tam nechtí. No nevadí. Takže ty mozkovny sbírám úplně zbytečně, protože tady to si myslím, že už bude úplně final všech finalů. Já vím, už mě to připadalo předtím jako final, ale nějak jsme se vrátili. Ten zatracený Ruvik. Výtahová hudba. Jo, jasně. A potom půjdeš do budovy, která má 60 pater. To určitě. Kde to jsme? To je tohle to, který máme v těch vzpomínkách! Budeme všechny odpojovat z Matrixu! Není to Joseph? Počkej, to jsem já! Já jsem to věděl! Stoj, čičino! Sebastian, get away from him. Sebastian, listen to me. Stop. Your interests are the same as ours. Look, I get it. You're not just some rookie detective, and this is not just some ordinary kid. You killed Joseph and you shot me. So right at this moment, that's enough reason for me not to trust you. You're a good man. That's why I... doesn't matter anymore. If you know who this kid is, if you know anything, you know why he can't be allowed to live. Bullshit. It's Ruvik. He's the one that... Leslie, stop. To je strašný psycho! Takže co se teďka z toho seslím? On se stal součástí toho mozku? To zkapalněl ten mozek, mozek se ho nasal těma trubkama nebo co? Teď jsme sem vyjeli výtahem, za to nebudu muset jít znova. Těch mozků je víc? A co je zase tohle? To má varlata na krku nebo co? Ve vylepšený podobě. Proč si přidělává varlata na krk? Chce všem, celému se tu ukázat, že má fakt pořádný koule, tak se vyvěsí rovnou na krk, jo. Není to moc stylový rovíku. Tak jo, zdrháme Petře. Tady s tím servát úplně nechcem. Ojaj.
Předně jsem to dával na poprvý, jo? Tady to byla jenom taková slaboučka chvilička. Vydržte, vydržte, teď to půjde. Oh, je. Oh shit, kam to běžím? Tak, teďka se držet vlevo a nechytne nás to. Oh, oh, oh. Hlavně, že máš rovnátka, aby si vypadal dobře. Lidi, dokážete si představit, jak úžasný by tady to bylo ve VR-ku? To by bylo naprosto dokonalý. Těším se na takovýhle hry, až budu vycházet normálně na VR-ku, ale tyjo. Musím říct, že tyjo, já jsem ten The Evil ten na začátku hodně podcenil, protože tohle to je masterpiece. Tak pojď mi konečně využijeme ten kulomet, za který mě všichni sprdli, že ho předtím nevyužil. Ty saláte, je super, že si mě takhle drží, abych do něj mohl střílet, to je od něj moc milé, že mi takhle pomáhá. Ještě mu nastřílím ty varlata trošku na tom krku. Tak, ať se to nemnoží. Tak pojď mi! To nevypadá úplně dobře. Tak pojď Petře, vytáhni ten svůj revolver jako vždycky. RPGčko! RPGčko! No pojď mi! To dožáhneš Petře! To dožáhneš! To dáš! Šikula! Let's do this! Tak, máme na to pravděpodobně jenom jeden pokus. No možná jich je víc. Jednu těch raket tam tolik, že asi to nějak zvládneme. Toto RPGčko je strašně levý. Nějak to prostě seřežeme a on se jednou trefí. Pojď mi. Pojď mi, už je moc blízko. Prčic! Jsem mrtvej. Teď si tak čuchnul k tomu drátu, tyjo, ten mi nic neudělal. Dobrá, hele, to RPGčko sakra levý, takže jestli já se někdy trefím správně, tak to bude náhoda jak prase. Podívejte. Já mířím na něj, jo. Bam. Možná to bude souviset s tím, jak se hýbe, takže já budu střílet tam, kde není. Ono to trefí. Ah, dobře. To funguje. Ajaj. Ne, ne, ne. Pojď mi. Zásah. Tak, pojď ještě jednou, ty ksichte. Nenechám se sežrat něčím tak hnusným, co má rovnátka, aby vypadalo dobře. Ten Petr bude úplně na maděru, ale totál. A revolver, pojď mi! Bam!
A Petr je naprosto v pohodě, protože to bylo jenom v jeho hlavě. Tak tohle to je naše budoucí VR-ko, jo? Tak asi něco píchneme a nebudeme vědět, co je real a co je fake. No, nemůžu se dočkat. Trošku ti to klouže, Petře. Takže teď jdeme odpojit všechny? Počkat, ale vždyť jsme teďka právě se odpojili. Jak to, že ještě on může dělat tady ty blbiny? Teď jsme odpojený, teď jsme v reálném životě, ne? Nebo... Když jste jednou ve virtuálním světě, nikdy nemůžete vědět, že jste ho opustili, protože součástí simulace může být i to, že jste se odpojili od simulace. Ajaj. Ajaj. I'm going to finish this. Tak pojď. Ještě na to dupni. Ještě to rozdupnem. Čeká nás nějaká zábava? Počkat, to jsou možná zase vzpomínky někoho jiného, uvidíme. Leslie. On už tam není. On nebyl připojený? Nebo utek dřív? Teď jsem fakt hodně zmatený. Ne, já pracuji pro policii taky. V pohodě. Detective, are you all right? Is there anyone else? Just give me some real fresh air. Ale si se jen tak odkází po svých. Co si tady kluk sakra myslí?
To nemůže být konec. To nemůže být konec. To je tam ještě tolik otázek, které nebyly zodpovězený. Why you do this? Ne. Ne, žádný titulky. Jen ať tam nejsou titulky. Žádný kredit. Ne. Titulky. To ne. My jsme dokončili The Evil Within. Po roce. Ajaj. Dámy a pánové, co k tomu říct? Já řeknu vám celý svůj názor v průběhu toho, co já jsem začínal natáčet tady tu sérii. Ze začátku jsem byl nadšený z toho, že natáčíme hororovku, ale lehce zklamaný toho, že to je ze třetí osoby. Já obecně totiž hry ze třetí osoby nemám moc rád. A tady to nebylo úplně výjimkou. Taky mě to rozštvalo v průběhu celé hry. Potom začala následovat taková krize, která se mi často stává po začátku nějaký nový série, a to je to, že mě to úplně přestalo bavit. Najednou prostě jsem to natáčel jenom kvůli tomu, že jsem slíbil, že to dotočím. A tak jsem v tom pokračoval. Ale potom, když jsem začal vnímat víc ten příběh a vůbec, co jako vývojáři tím myslej, když tvořili nějakou ukázku a tak, tak mě začalo teda neuvěřitelně bavit a ten konec jsem si teda fakt teďka skvěle užil. Opravdu. Tahle hra vůbec není špatná a určitě bych doporučil tomu spoustě lidem si ji zahrát. Jenom počítejte s tím, že možná ten začátek nebude úplně pro vás, ale na konci si to teda užijete brutálně. Ten konec byl úplně skvělý. Fakt bomba. No a teďka hlavní otázka večera. Budeš natáčet The Evil Within 2? Nevím. Dost nevím. Protože, když se podíváte na série, co já teďka poslední dobou natáčím na svém herním kanále, tak The Evil Within se vedl nehorázně špatně. Ale fakt úplně příšerně. Jedna z nejméně sledovaných sérií, co jsem kdy u sebe vůbec na kanále natáčel. Podívejte, když vydám něco jinýho, tak to má třeba 80 000 zhlédnutí. Potom je The Evil Within 24 000. The Evil Within 30 000. Evil Within 25 000. Jo, kolem takových 20 až 30 000 to točí, jo. Potom jsem zkoušel nějakou jinou sérii, 46 tisíc, potom The Evil Within, zase 25, 28, potom najednou Outlast, 79, The Evil Within 49, nevím proč se vedlo zrovna ten díl dobře, asi měl dobrou náhledovku. Jo, ale když se na to tak podíváte na ty statistiky, tak jakákoliv jiná série se vedla dvakrát líp, možná i třikrát líp než právě The Evil Within. Což jsou strašně špatné statistiky pro můj kanál a to já si nemůžu dovolit tady to. Takže, jestli má víc The Evil Within 2, z mýho pohledu, já bych rád v tom pokračoval, protože opravdu ten konec mě bavil tady toho The Evil Within, série se natáčela dobře se mi to komentovalo, já jsem si celý let's play docela užil, ne na začátku, ale hlavně potom třeba od půlky a dál jsem si ten let's play fakt užíval, bavilo mě to, ale obávám se, že diváci, kteří tady to sledujou, to úplně nebaví, nemyslím tím teďka vás, protože vy, co se na tady to teďka koukáte a slyšíte mě tady to říkat, tak evidentně to sledujete, ale ti ostatní, bohužel ne. A já potřebuji tvořit content takovej, který zaujme právě většinu mýho publika a ne jenom právě nějaký zlomky. Pro vás jsem udělal tady tu sérii, pro vás jsem to dokončil a k vám teďka mluvím. Děkuju, že jste tady to sledovali, moc jsem si s váma tady tu sérii užil a hlavně vám děkuju za podporu v této sérii. The Evil Within 2 pravděpodobně nebude, ale možná, že se k tomu někdy časem vrátím. Momentálně začneme úplně jinou sérii s úplně jiným žánrem. Jsem zvědavý, co na to řeknete. Mějte se parádně a zatím čus!